to lítá. Je to vohnutý, já to vidím, jak je to vohnutý všechno. Něco se v tom autě stalo. Ještě s tím líštem, ať je to vidět na té fotce. Tam dráty z toho vysí hrůza. To tam koukám, že? Vysí, no, protože to dělají. A jsem, to se tak.